Vedení mě požádalo v nelehké situaci prostě zaskočit, pomoct Slavii, tak samozřejmě jinak jsem se rozhodnout nemohl. Jo. Prostě dělám pro Slavii a samozřejmě musím jí pomoct, když ji vedení nenašlo jinou variantu, a takže z tohle pohledu jsem neváhal a samozřejmě chci pomoct Slavii v těch 5 zápasech, aby se zvedla, aby hrála fotbal, prostě kdy budou diváci tleskat a samozřejmě budeme odcházet spokojení všichni po zápase. Pro mě to čerstvá novinka, bych řekl pravdu, včera jsme hráli s juniorkou v Příbrami a byly tam nějaký náznaky od pana Držmíška. Dneska jsme měli ráno trénink na Xaverově s juniorkou a tam jsme se dověděli, že nastoupíme s Michalem Petroškem K týmu. No tak já myslím, že ty kluci potřebují dodat trošku sebevědomí a takový postrádá se nám trošku radost z té hry. Jo, že to bylo takový upracovaný vodník, neměli z toho radost, takže to si myslím bude náš úkol společně s Ivošem Knoflíčkem prostě to v nich probudit a aby prostě ten fotbal je bavil a bylo to hlavně vidět, jo, že hrajou s radostí a že to není prostě utrápený a i lehkost mi tam chyběla prostě v té hře třeba. Jo, takže tohle stojí, no, já myslím, že oni jsou natrénovaní výborně, jo, takže jenom to v nich prostě probudit. Je to tak, že do konce soutěže bychom tady měli otrénovat prostě všechny zápasy. Některé zápasy jsem viděl, budu hlavně vycházet z tréninku prostě, jo, prostě 11 nejlepších hráčů, který budou momentálně mít, tak ty prostě nastoupějí. Jestli je to starý, mladý, prostě jsou ve Slavii, dostali šanci, musí se s tím prostě poprat. Slavii potřebuje hlavně oživit. Oživit a typický slavistický technický fotbal, který se poslední dobou vytrácel a fanoušci i to dávali znát a úkolem naším je, aby se prostě zkvalitnil fotbal. Hrál se technický fotbal a hlavně vypracovalo se více šancí. Když vidím tam ty jména, samozřejmě ty jména nic neznamenají, ale podle mě, když vidím tu kabinu, tak rozhodně prostě to není na 8. místo, na 30 bodů. Myslím si, že určitě by tato kabina měla atakovat daleko, daleko vyšší příčky. Jo, možná to je troufalý, ale opravdu podle těch hráčů, co tam vidím sedět, tak prostě jednoznačně. Jo, oni musí na sebe si vytvořit tlak a musí cítit tu zodpovědnost nejenom za Slávy, ale i za sebe, prostě jako za jméno. Jo, že takhle prostě asi by to dál nešlo. No tak co nejlepší, samozřejmě teď vycházíme z 30 bodů, máme 15 bodů ve hře, no tak se budeme snažit udělat 15 bodů, samozřejmě. Nic jiného prostě ve Slávě není možný. Budu stavět hráče, prostě, který mě budou přesvědčovat v tréninku, na věku prostě nezáleží, že bude lepší mladý než starší, prostě bude hrát mladý. Jo, takže, ale aby jsme jakoby to nějak paušalizovali, že tam budeme dávat mladý bez nějakého prostě jakoby rozumu zdravýho. No, včera třeba jsme hráli v Příbrami, kde hrálo 6 lidí sáčka a viděli ty kluci, že to je strašný rozdíl, jo. Takže ono zase mladý ano, ale musí to být prostě citlivě, jo. A ne, aby tam 4 hráči je tam pustíte, to tak, není taky v pořádku, jo. Takže musí to být prostě s citem udělaný všechno.